poznání některých hutních zdobících technik ve střední umělecko-průmyslové škole sklářské ve Valašském Meziříčí bylo zvoleno tvarování těžítek. K nabírání a tvarování jsou používány nabírací tyče, nazývané naběrák nebo tahák. Nemají mosazný náustek a tím se liší od píšťal pro tvarování dutých výrobků. Chlazení těžítek je na rozdíl od tenkostěných výrobků náročnější. Chladící křivka musí při stanovení délky výdrže na horní chladící teplotě i při rychlostech ochlazování respektovat skutečnost, že v objemné hmotě dochází k pomalému vyrovnávání teplotních rozdílů a tak jsou časy pro chlazení těžítek mnohonásobně delší. Kromě běžného nářadí, kterými jsou naběrák, svalák a zářezka, si sklář připraví v menší plechovce roztok sody. Vlastní práce začíná náběrem skloviny na naběrák. Po jejím ochlazení ji sklář sválí na plíšku. Následně ponoří jádro do korýtka a v zápětí jeho polovinu do plechovky s roztokem sody. Prudkým ochlazením se vytvoří na povrchu trhlinky, které se zaplní roztokem sody. Teplem se soda rozloží na oxid sodný a uhličitý. Po převrstvení novou sklovinou jsou pak bublinky oxidu uhličitého uzavřeny ve sklovině a vytvoří základ tohoto dekoru. Tento náběr sklář sválí a nakonec po ochlazení převrství třetím náběrem. Počet náběrů je dán požadovanou velikosti těžítka. V tomto případě je to náběr poslední, po jeho sválení je zářezkou tvarován krček těžítka a svalákem dokončován kulový tvar. Finální zařezání je prováděno zařezávacími kleštěmi. Po ochlazení je těžítko odneseno do chladící pece, kde je po vyrovnání teplot odraženo. U tohoto těžítka se uplatňuje dekorování hutního skla zatavováním střepů. Je to velmi starý způsob, umožňující i zakrytí vat skloviny. Na žhavé jádro
se nalepují a nabalují drobné skleněné střípky nebo drť, nazývaná též obalovačka či broky. Obalené jádro se protaví v pracovním útvoru nebo v roztáčecí pícce a zpravidla znovu převrství a dále tvaruje. Barevné střípky, převrstvené hladkým sklem, vytvářejí působivý optický efekt. Začíná se náběrem první dávky a jejím okamžitým obalením zelenou rubínovou drtí. Asi po 10 sekundách jejího prohřátí v pracovním otvoru ji sklář důkladně sválí na plíšku a po ochlazení připraví pro druhý náběr. Ten následně sválí a na čelo jádra nalepí zatlačením směs rubínových broků, kterou nechá protavit půlminutovou expozicí v pracovním otvoru. Po ochlazení a úpravě tvaru svalákem vytvoří sklář šídlem stopku budoucího květu tak, že ho zatlačí až do vrstvy vzniklé po prvním obalení. Po ochlazení převrství polotovar posledním náběrem, který opět sválí, aby dosáhl tvaru koule a postupným zařezáváním vytvoří krček těžítka na naběr. Po ochlazení odnese těžítko do chladící pece. Začátek tvarování je obdobný jako v předešlých případech. Sklovina, v tomto případě je to barevka jantar, je nabrána na napěrák, sválena na plíšku a ochlazena. Poté je jádro ponořeno do korýtka s vodou a následně do roztoku sody. Tak je dosaženo efektu nepravidelných bublinek v těle těžítka.
Potom převrství sklář jádro další sklovinou, kterou sválí a zařeže. Po ochlazení převrství ještě jednou jádro těžítka a vytvaruje ho do finálního tvaru. Pro budoucí stopku pak provede šídlem vpich do hotového kulového tvaru v místě proti naběrátku. Mezitím pomocník připraví dávku skloviny pro nálep stopky, tu pak sklář nastřihne a upraví. K vytvoření tvaru lístku podá pomocník sklovinu k nastřižení, kterou sklář dotvaruje kleštěmi a pinzetou. Tím je tvarování dokončeno a po posledním celkovém prohřátí k vyrovnání teplot v celém objemu je těžítko zařezáno namočenou pilkou a odneseno do chladící pece. I následující těžítko je inspirováno ovocem. Pro zhotovení hrušky je výhodné, je-li k dispozici svalák ve tvaru hrušky. Sklář postupně nabere potřebné množství skloviny. I v tomto případě se jedná o barevnou sklovinu jantar.
Je-li její množství dostatečné, vytvaruje speciálním svalákem vlastní tělo hrušky a postupně je zařezává. Po prohřátí v pracovním otvoru vytvoří šídlem v těžítku jamku pro nálep stopky a lístku. Mezitím pomocník připraví sklovinu pro nálep stopky, kterou sklář nastřihne, nůžkami potáhne a odstřihne. Velmi důležité je před každým podáním žhavého skla hotovou část vždy znovu ohřát, aby případně nepraskla náhlým ohřátím. Také proto, aby teplota žádné části výrobku neklesla pod transformační teplotu